Je to tady takové fakt moc zajímavé období. A jak jsem říkala, že přijede Filip a že pojedeme do Stromovky, tak nakonec přijel poměrně pozdě. My jsme šli vlastně už za hodně velký tmy. Do Stromovky zaparkovali jsme u tenisových kurtů Sparty, kde je parkování zdarma. A šli jsme k tunelu, který je pod tratí. A tam jsme měli sraz s Tondou, která přijela na koloběžce, kterou tam někde nechala, ať si ji někdo vezme. A procházeli jsme se s ní a ona mluvila o tom, že je na střední škole, která ji nebaví. A já jsem jenom navnímala si, že Gimpl by ji pozvednul a ona, že si nevěří a tak a tak. A že rodiče vlastně spolu už nežijou. A vlastně na to živí, já nevím, 16, 17. Tak prostě úžasný posun je, já, když jsem se dozvěděla, že můj otec má někoho jinýho, mě bylo asi 28 a já jsem z toho byla pár let úplně vyřízená a tohle je prostě úplný kuřátko ještě a fakt to nádherně zvládá, takže jí chci ještě napsat, že to zvládá úplně úžasně a ať začne poslouchat prostě svoje srdce, protože mu může věřit. Když jsme se s Tondou rozloučili na Letný, tak jsme pokračovali chvilku po silnici Milady Horákový. Ne, Milady Horákový ne. Veletržní, po té Veletržní, jako směrem na Letenský náměstí. A uhli jsme do ulice. Já jsem prostě cítila, že už po té hlavní nechci jít, že už je to moc hlučný. Takže, a Filip mě v tom podpořil, takže jsme uhli do jedné boční ulice, kde jsem jako viděla, že se dá vejít do Stromovky zase. A prostě, když jsme došli na roh, tak tam se úplně zázrakem vyloupla taková žlutě osvícená zahrádka klubu Akademie výtvarných umění, kde seděli študáci i prostě normálně lidi jako dospělí z ulice. A to bylo jak sen. Ten prostor byl nádherný, stromy, květiny, osvětlený takovým žlutým zářičem. Byly tam stolečky a jak jsem říkala, ne deštníky. No, prostě nad stolečkama. A uvnitř vlastně to musela být prostor suterén Akademie výtvarných umění. Obrovský prostor, který vypadal částečně jako sklad. Všude mladí študáci, takový hipsterský to bylo. Uvnitř veliké restaurace, nebo veliký bar, vařili různý vegetariánský, veganský i masový jako jídla. Na pultu byly, obsluhovali taky dvě mladé holčiny. Na pultu bylo spoustu napečeného, jako slaného i sladkého. Filip si objednal nějaký burger z kuřecího. Já kroužky cibulový, protože to se jen tak nevidí. Chalapeño z papričky, který měly být s čederem, ale nakonec jako nebyly. A Filip mě pozval, dala jsem si nějaký jako vlastně něco jako belgický pivo malinový nebo tak. Vůbec jsem necítila, že to je alkoholický nápoj. A šli jsme si se psama sednout ven, tam bylo spoustu psů, takže jako tam měli i interakci s pejskama. Já jsem si fakt pochutnala, Filip mi pak ještě došel pro nějakýho sýrovýho šneka a pro cheesecake. A já jsem měla prostě pocit, když jsem jedla ty cibulový kroužky, že jsem ve státech, kde jsem byla v roce 95, 96. Úplně deja vu, prostě fakt studentský, úplně vlastně jako, no mě teďka právě bytí dělá to, že mě vede do minulosti, jako kdyby, jako že mi nechává prožívat, co jsem zažila, ale nebyla jsem u toho, jako nebyla jsem přítomna. Já jsem byla naprosto nadšená.
Filip byl teda trošku jako změnou prostoru nějak zaskočený, co se týče té Prahy. Ale já jsem říkala, no ale já prostě miluju tu, tady vlastně tu Letnou, tu Stromovku, tu Troju, ty Lysoleje prostě. A procházeli jsme pak úplně jako setmělou, zamlženou Stromovkou, kde nebyl ani noha. Bylo to prostě úplně jako pro mě nádherný, já jsem byla naprosto nadšená. Filip říkal, když jsem se pak včera vlastně ještě tady bavili na zahradě, tak já jsem mu říkala, hele, mě to vůbec nenapadlo, že by si z toho byl, jako že by ti to nesedlo. Jo? On říkal, nesedlo to znamená jako minus 10, ale mě to prostě, já jsem z toho měl jako, když to vezme na škále od 0 do 100, jak já jsem z toho měl jako 60 a mně přišlo, že to bylo jako víc pro tebe prostě ta akce. A Filip tady potom přespal ve žlutém autě a měli jsme tady celý den ještě. Filip je vlastně v mém životě fakt důležitý, protože je to mužský element, kde já necítím fyzickou přitažlivost, ale jako jsme si velmi blízko a já se vlastně učím komunikovat a respektovat vlastně ten pohled muže. A on vlastně ty mý posuny jako velmi oceňuje. A je citlivý na energie. Sice teda jsme vlastně poznali, že zas tak citlivý jako úplně, jako já ne, ale říkali včera, že když bude mít potřebu bavit se s někým jako citlivým, takže ví, kam má zavolat. Protože včera se nám stala taková věc, že on vyprávěl o tom, o svém životě a dostal se do bodu, kde mu umírala máma, což já znám také. A já jsem to tam jenom jako vnímala, že vlastně ona to, že to byla dohoda, že ona odejde a jemu se otevře to bytí, ta cesta k tomu bytí. A že to byla prostě dohoda, že to takhle bude a v tu chvíli já jsem ucítila, že ta energie té mámy je s náma a bylo to tak krásný. A já jsem mu říkala, hele Filipe, já cítím, že tvoje energie tvý mámy je tady. A prostě úplně jsem to prodejchávala a bylo to tak nádherný. A ten Filip byl pak rád, říkal, ty jsi mě zastavila, prostě poukázala jsi mi na něco, jako co já bych úplně přešel. A byl za to jako moc rád a pro mě to bylo tak nádherný setkání, úplně jsem říkala, ale já asi chápu prostě Jirku, on v tomhle tom se pohybuje vlastně pořád. V tom, že má pořád vlastně tu pomoc toho božího domova, toho neviditelného světa. A pro mě ho pohybovat se vlastně v těchhle z těch přítomnosti těch světelných bytostí, kterými jsme, i v těch tělech, i bez, je prostě úplně normální a je to skutečně, je to skutečně poznášející. Takže naprosto nádherný moment a vlastně pořád to byly jako pro mě, ten jeho pobyt byl studijní, protože když přijel, tak já jsem byla taková lehce jako nervózní, chtěla jsem mu, jo, nebo prostě jako jenom si to sedalo, jo, že on mi říkal, prosím tě, klid, buď v pohodě, jako zařiď si to, jak potřebuješ. Takže jsme si udělali čaj, když přijel a pak jsme jeli do té Stromovky a pobyli jsme v tom klubu Avu. A pak jsme přijeli sem a tady jsme se ještě bavili, já jsem mu něco zahrála na kytaru, to bylo taky moc milý. Udělali jsme si čaj a mi přivez velikánskou bezinkovou šťávu, kterou vyrábí. Druhý den se probral kolem 10:30, byl spokojený, že se jako dobře vyspal. Domluvila jsem se, já jsem napsala Lence s Točný, která bydlí na letišti Točná, jestli nechce přijet, tak říkala, že to má půl hodiny a že může na jednu hodinu, že by přijela, že bychom zašli do hotelu Troníček na jídlo. Takže jsme tam, já jsem ještě uvařila dýňovou polívku a pak jsme šli a pobyli jsme v tom hotelu Troníček, kde nikdo nebyl, takže jsme si mohli projít ten hotel, popovídat si s tou Evou, která na nás měla čas, dát si oběd.
pohovořit. Lenka potřebovala vlastně nějaký vhledy. Šli jsme na krátkou procházku podél řeky v tom babím létě, v tom slunci ještě. Trochu jsme ještě stihli to slunce. Tak ta pak odjela a už vlastně ani ne za 14 dní u ní bude ten František. Tam jsem dělala moc hezký věci, nebo bylo to zajímavý vnímat. Zase ohledně finanční hojnosti, že tam Filipovi se ptala, no dokážeš si představit, že máš 100 milionů a co s nima budeš dělat? A já jsem si představila, že mám 100 milionů a přišlo mi takový jako úplně pocit životního štěstí. A pak jsem pokračovala dál a řekla jsem si, že já mám vlastně neomezené množství milionů. A teď přišla vlastně ta, přišla myšlenka, že to je špatně. A že je dobře vlastně ty peníze nemít. A nevím, kde jsem to nabrala. Ale bylo to fakt zajímavý, jaký obrovský tlak zase mi šel z toho malého dětského já, které si myslí, že je tělem, že je špatně mít peníze. Neomezený zdroj peněz. Neomezený zdroj milionů. Že je to špatně. Takže jsem se na to vlastně šla podívat jako ta láskyplná máma, láskyplný táta, láskyplné nekonečné nebe, kterým jsem. A vlastně ta odpověď je, když se na to hladím teď, že je tam ta představa z ega, že nekonečný přísun finanční hojnosti sebou nese nějaký negativní dopad. Vlastně, že očekávám, že peníze přinesou nějakou negativitu. Včera, když jsme s Filipem seděli venku, a já jsem se pořád parkovala vlastně do sebe, jako do toho nekonečného, čistého, rovného, původního, čistého, rovného, kouzelného, dokonalého nebe, kterým jsem. Tak jsem v určitý chvíli řekla, hele, já to, co vnímám v pozadí, tak chci vlastně vnímat, chci se s tím setkávat i v popředí. V tom světě, který je má myšlenka, která se jeví obrazem. A v tom obraze ještě jsou jiné myšlenky, kterými já nejsem. Jsou to myšlenky, které už nezachytím jako tu myšlenku, ale zachytím vlastně tu nepříjemnou energii, kterou nesou tu emoci. A já jsem začala včera znovu rozlišovat, že to nejsem já. A že to ani jako není můj nápad. Ono to chodí jako napadá, to jako, že nabízí se to. A já jsem řekla si, ale já se vlastně v tom popředí nechci setkávat s těmi cizími nápady. Ale já se chci setkávat s těmi mými nápady, s tím nebem, kterým jsem. A vlastně já v každé situaci, v každém, v sobě, ve všem ostatním se chci setkávat se sebou, s tím nekonečným nebem, s tou dokonalostí od Stvořitele, chci setkávat se. Protože Stvořitel nás vnímá jenom ve té dokonalosti, ve které nás stvořil. Taky jsme vlastně v určitý chvíli, kdy jsme se bavili,
Tak já jsem mu říkala, hele, já mám pocit, že Jirka si to Sicílii hodně užívá, protože Filip říkal, že Jirka je teďka na Sicílii a on říkal, jo, to asi jo. A fakt v určitý chvíli, vlastně po tom, co jsme navnímali si tu energii té mámy, Filipovi, což byl tak překrásný prostě zážitek, tak já jsem říkala Filipovi, hele, já cítím, že je Jirka s náma. Jo, že jsem úplně zacítila prostě takovou fakt velmi srandovní energii. Velmi, velmi takovou prostě, takovou, jakože se vždycky připadá, nebo ne vždycky, ale že si, když to ji zavnímám, tak je to taková jízda, jako kdybych byla zhulená nebo na houbičkách, ale já jsem houbičky teda nikdy neměla. Do nějakých 30 jsem si občas, když někde někdo měl, tak jsem si potáhla a pak jsem se smála jako kašpárek prostě třeba hodinu v kuse a bavila jsem společnost tím, co jsem říkala, takže když mi bylo 30, tak už mi to přišlo takový nedůstojný, že si ze mě mohli ostatní dělat srandu, strefovat se do mě a já jsem se nedokázala vlastně jako sebe zastat v tomhle stavu, tak jsem ve 30 s tím přestala. A vidíte, můžu to zažívat jinak. I bez toho je to jenom energie, na kterou se mohu naladit a prožít si ji na chvíli. Bez toho, aniž bych musela na to něco extra používat, stačilo jenom být citlivá vůči energii. Já jsem si prostě teďka po tom večeru s tím Fildou řekla, já se chci opravdu setkávat jenom s těmi mými nápady. Nápady božími. Tohle ta myšlenka, tenhle ten obraz přede mnou, tento svět je má myšlenka, má produkce, má výroba. A je možné, že nějakým způsobem vlastně můžu za vznik, za produkci, za výrobu těch myšlenek bez poznání stvořitele, bez poznání světla boží lásky. Ale dívala jsem se teďka na legendu s Tomem Cruisem z roku 1985. Já jsem to nikdy neviděla. A princezna Lily, ona se dotkne jednorožce. A toho jednorožce zabijí díky tomu nějak. A ona to chce odčinit a říká tam, že za to může a ať mi to odpustí nějaký skřítek a ten skřítek jí říká, já ti to nemůžu odpustit. A v tu chvíli si říkám, aha, mi tak napadlo, ano, on mi to nemůže odpustit, protože jediný, kdo si to může odpustit, tuhle tu myšlenku, že jsem udělala něco špatně, jsem já. A ta Lily, když se takhle setká s tím skřítkem, tak ani nevím, jak se to dozvěděla, že pán Temnot poslal skřety, aby se zmocnili toho druhého jednorožce a všech ostatních. A ten skřítek jí říká, nemůžu ti to odpustit, ale ty jsi takový dobrák. A je to spojený vlastně teďka ještě s tím messagem, s tou zprávou. To, co jsem předávala Daně, ten strach z toho být hodná, protože se mi to nevyplácí. A to jsou zase vlastně nějaký negativní. Je to se posuzování a je to očekávání vlastně něčeho negativního. A to je teďka téma dnešního dne, protože Léňa mi poslala, vlastně já jsem sdílela s Lenkou, která nás včera s Filipem navštívila, ten film Nikdy neodvracej svůj zrak, nebo Nikdy neodvracej zrak. A ona mi poslala, že si to tak nabrala úplně ty otisky tam, a že od chvíle, kdy
ten umělec se jako začal, vlastně chytnul se toho bytě, začal tvořit, když já jsem vlastně nikdy jako pořádně nezachytila tam, že on by jako to bytí, že on by se jako to bytí opustil. Tak ona říkala, že od té chvíle, od nějakého momentu v tom filmu, že se na to dívali se synem a že očekávali, že to jako blbě dopadne. A ono to dopadlo jako krásně, že vlastně oni zůstali věrní té lásce, oni zůstali věrní tomu, kdo jsou. Ti dva mladí v tom filmu a přes všechny jako negativní prognózy přivedli na svět dítě. A on se stal vlastně, a on proniknul jako do toho malířského povědomí své doby, jako současný malíř se svým prostě nápadem, se svojí tvorbou. A tak to krásně jako skončilo, že oni zůstali věrní té své lásce jednoho pro druhého. A já, když jsem viděla tu legendu, já jsem jako nechtěla se na ten film dívat. Já jsem si nejdřív pustila film Ta dálnice 60, Interstate 60. Já jsem dala odkaz na tenhle ten film v češtině na YouTube. Jako je to odkaz na mém YouTube v komunitě a ten film je na YouTube celý a je to dobrá kvalita. Já jsem se podívala nejdřív na tenhle ten film, který měl krásný otisky pro mě hlavně ohledně té čisté komunikace. A ohledně toho klidu a ohledně toho, že si tvořím ten svůj svět z toho svého klidu. A nechtělo se mi dívat na tu legendu s Tomem Cruisem, kterou jsem nikdy neviděla. A pak jsem si říkala, hele, to je divný, tak se jdi dívat. A teď jsem vnímala, jak tam jdu do posuzování té princezny, že není moc jako hezká pro mě. A uvědomila jsem si, že to je zase posuzování. A že tady vlastně posuzuje jenom ego, jenom ten rozum. A že všechno jenom je. Neutrální. Všechno jenom je. Jako my. Původní, čisté, nevinné. Kouzelné a dokonalé. Prostě jenom to je. Jenom to je jako kurz zázraků pro nás. Každý den vyvstane, každý den nám vyvstane ještě tato myšlenka. Když jsem tady dnes, tak tahle myšlenka zase mi vyvstala, tento obraz přede mnou, do kterého se dívá fyzické oko tohohle z toho těla, které je také mojí produkcí, výrobou. Tohle to tělo jsem si pro tenhle ten kurz zázraků vybrala. A vlastně jsme si s Lenkou říkali, jsem říkala, Lení, já jsem prostě jenom jako poznala, že tenhle ten svět jako je jenom obraz, jenom myšlenka, do které se dívá tohle z toho oko, které je taky jenom myšlenkou, je to fikce. A vlastně ta dohoda byla, že se jako vlastně sama sobě schovám, abych se tady prostě se sebou setkala, abych se tu se sebou setkala a pak se tu se sebou prostě setkával. A s ničím jiným se tady prostě nemám setkávat. A ona říkala takovou vtipnou prostě hlášku, ona říkala, no, hide and seek, hra na schovku. Tak to bylo takový jako vtipný. A když jsem se dívala na tu legendu, tak jsem si řekla, aha, zase posuzuješ, takže nic. Prostě všechno jenom neutrální, budeš se na to dívat prostě jenom jako na něco, co je. A na závěr té legendy ten Tom Cruise říká té princezně Lily na dálku, že jí věří, jo? Že ten skřítek, se kterým tam byli, tak mu říkal, neposuzuj podle zdání, nebo jako podle zdání, ale podle srdce. A když Lily vypadala, že chce jako toho jednorožce zabít, tak Tom měl tu víru v ní a řekl jí na dálku, Lily, já ti věřím a vždycky věřit budu. A to je pro mě prostě to víra v Boha. Stvořiteli, já ti věřím a vždycky ti věřit budu a vždycky s tebou budu v jednotě. A tu Lily nezabil a ona místo, aby zabila jednorožce, tak ho osvobodila z řetězu. Místo, aby ho proklála mečem, tak tím mečem rozbila řetězy, kterým byl ten jednorožec svázaný pánem temnoty a byl určen vlastně k záhubě.
Ta Lily ještě předtím, než tohle se událo vlastně na začátku toho příběhu, než zahynul ten první jednorožec, tak ona vzala svůj prstýnek a řekla Jackovi, že ona je princezna a ona může svým nápadníkům dát úkol a že kdo najde její prsten, ten bude jejím mužem. A ten prstýnek odhodí a odhodí ho někam hluboko do vody. A Jack tam pro něho se potápí, ponořil se tam, ale vlastně pak se stala ta událost s tím, během té chvíle, kdy on byl ve vodě a lovil ten prstýnek, tak se stala událost s tím prvním jednorožcem, že ho skřet zasáhl šípem nějakým asi otráveným a jednorožci začnou zdrhat a Tom Cruise jako Jack nestihne prostě ten prstýnek vylovit a začne být tma a zima. Musí prolomit ledy, aby z té vody vyskočil. A když potom co uteče ten jednorožec, co ho Lily osvobodí z moci pána temnot a Jack s ostatními pomocníky prostě nějak vlastně přemohou syna pána temnot, který si chce Lily vzít za ženu. A on zahyne a oni získají ten roh od toho zemřelého jednorožce a mají osobozeného toho druhého jednorožce, tak ta Lily leží, spí a žije prý očarovaná. A Jack ví, jak jí má uzdravit a jde vylovit ten prsten a nasadí ho, ona se probudí, on jí políbí, řekne, že ji miluje a že je v bezpečí a že už to mají za sebou. A já jsem úplně si řekla, aha, to je asi ten prstýnek, který mám dostat. A pak jsem dostala popud k tomu, ať napíšu Samuelovi, protože jsem se dívala vlastně na asi 3 nebo 4 minuty zase Davida Hawkinse jako zázrak boží lásky a on tam mluví o setkáních s různými buď jako vlastně cizinci nebo lidmi, který neznal a nebo i jako s mužem, s nějakým domovníkem tam, kde žil David Hawkins a říkal, že prostě třeba šel kolem, že se setkali, jako že cítil auru kolem jdoucího a že se spolu prostě setkali, že se setkali oči a setkali se ty jejich bytí a že vlastně to byl zázrak setkání se s tou boží energií, s tou boží láskou a že je to navždy změnilo. A pak, že se to stalo vlastně mezi ním a domovníkem a u toho Davida Hawkinse a on to popisuje i ve svých knihách, že třeba byl v místnosti s mužem, který třeba 20 let nechodil, nemluvil a že mu tam David jenom poslal to, v jakém stavu seš, je výsledkem působení tvého ega. A ve vteřině ten muž, vlastně jeho ta myšlenka, jeho ta informace zasáhla a on vyskočil na nohy a myslím, že způsobil totální šok. A mdlo by vlastně ošetřovatelky, která se o něho starala, já nevím, těch posledních třeba 17 let a nikdy ho neslyšela mluvit, chodit, prostě hýbat rukama, nohama, nic. Takže u Davida Hawkinse to je běžný a vlastně mi dal jenom, jako zase jenom říkal, že vnímal, jak z něho ta energie jde a jak když komunikuju se svými klienty, tak vlastně vnímám, jak ze mě jde ta hojivá energie, jo? Jak se opravdu setkává to moje bytí s bytím těch druhých a jak je bere, jaký to vlastně otvírá tomu jejich světlu, tomu jejich bytí, té komunikaci sama se sebou, se svým bytím. A prostě bylo nádherný slyšet, když se takhle s někým setkáš, v tom světle boží lásky, tak se změníte. Změnili jsme se prostě navždy, jako oba dva. Oba dva nás to mění navždy, takováhle setkání. A já jsem prostě cítila jenom impuls napsat tomu Samuelovi, poslat mu ten úryvek s tím Davidem Hawkinsem a říct mu, že když jsme se setkali a vlastně já jsem cítila, jak mi od něho jde obrovské množství světla, takže nás to prostě změnilo navždy. A to světlo boží lásky. A on na to zareagoval srdíčkem
A pak jsem našla zprávu, že mi dneska večer zavolá. A já zase ke mně začaly chodit ty strachy a já jako ta láskyplná máma, láskyplný táta a láskyplné nebe, se kterým chci setkávat se nejenom v pozadí, ale i v popředí, jsem se na to šla podívat, na ty obrovské strachy, které mi šly. Ale vlastně tam poselství bylo, když seš u sebe, tak se to neděje. A to je přesně to, co mi to bytí řeklo. Buď se sebou. A ve chvíli, když já jsem viděla tu legendu, jak končí, že Jack prostě jde pro ten prsten a nasazuje ho tý Lily, a já jsem si říkala, aha, ten prsten, jak mi se svez z toho prsteníčku. Aha, aha, takže ono to má být. Já nemám mít očekávání, jako negativní očekávání ze setkávání se samem a s mámou. To je prostě zase jenom myšlenka. Stejně tak, jako mi napsala Lenka, to negativní očekávání prostě konce toho filmu. Nikdy neodvracej zrak. Tak i já tam mám vlastně myšlenku, že se mi něco špatného stane ze setkání se Samuelem nebo ze setkání s mou mámou. Ale vlastně je to jenom myšlenka, která, když jí uvěřím, tak se jenom zhmotňuje. Jo? A vlastně mi ještě potom přišla zpráva od kamarádky, že by potřebovala léčivé hojení, protože její synek prostě extrémně jako čůrá. Pořád. Doma i ve školce. A já jsem si to s ní odsouhlasila, přišla mi tam vlastně ten obraz, že on pořád vytahuje penis a co vlastně, co je to za obraz pro tu Anetu, že neustále se má dívat jako na penis, co jí to vlastně, co je ten dárek, co to je za ten vzkaz, co, o co jde, a hnedka jsem cítila, jak jde prostě zase ze mě vlna hojivá a já jsem si vědomá, aha, ona je tam má nějaký strach vlastně, z těch mužů, to posuzování, jo, a úplně zase to, o co jde a pro co si ona vlastně přijde. Zítra, co spolu vlastně probereme, je ta myšlenka, že něco špatného se stane se setkání s někým nebo s něčím. Jo, a já, mě pomohlo prostě ta legenda s tím Tomem Cruisem, na kterou jsem se dneska podívala. A vůbec to navnímávání, že když jsem u sebe a setkávám se, tak tam žádná negativita v tom teď, když se sebou a se stvořitelem setkávám se v teď. Tam nic jiného, tam prostor pro nic jiného není. A to všechno ostatní odevzdávám. A jenom jsem si řekla, prostě se samem, sama se sebou setkávám se teď. Já mám akorát dostat prsten a mám si vlastně sebe v Samolovi užívat. A teďka se úplně probudilo moje bytí a úplně krásně plane ve mně. A včera jsem česala bobíka a objevila jsem asi blechu jednu. A přišla mi ta zpráva, a co si očekávala, to si viděla. A dneska jsem ho šla česat a vlastně jsem si to uvědomila, že tohle to nechci. A že se chci vlastně jenom setkávat se sebou jako s tím nebem a nechci se setkávat s tím negativním očekáváním. Že to negativní očekávání je myšlenka, která není, to není můj nápad, není to nápad země, zevnitř. To bylo hrozně hezký, že Lenka mi řekala včera, že opravdu vnímá, když je to ten nápad zbytí z toho nebe, z toho světla boží lásky, když je to ta energie té čistoty, ta původní čistá energie, to kouzelné dokonale z nás, že to vyvstává z ní zevnitř a že vlastně ty myšlenky z tohoto světa, co říkám já, to ego, chodí opravdu jako z toho obrazu, z té myšlenky, kterou jsme si vyrobili, proto abychom se tady se sebou setkávali.
že to vnímá úplně stejně. Já to vnímám úplně stejně. Ty nekonečné energie, ty různé podoby lásky jdou zevnitř. A ty nápady, které jsou omylem o tom, kdo jsme, chodí zvnějšku. A že já opravdu vlastně už chci jenom ten nápad, to, co mi jde, co proudí v pozadí, chci vlastně jenom se s tím setkávat už i v popředí. Jenom se sebou. A jenom jsem si vlastně teďka na příkladu toho, že jsem česala toho bobíka a že jsem si řekla, ne, já tady neočekávám vlastně, že potkám blechu. A v tu chvíli, kdy jsem vlastně propustila tuhle myšlenku a byla jsem jenom v teď s tím bobíkem a česala jsem ho, tak jenom jsem cítila, jak si to užíváme. Jak si oba dva užíváme to setkání. Vlastně, jak je tam ta láska. A já se chci prostě, Samuel mi má zavolat a já se chci jenom se sebou setkávat i. A všechno ostatní není. A opravdu jenom vylezlo vlastně teďka, mi vylezá na povrch. Teď je to téma, jaká negativní očekávání, jaká posuzování tam jsou ze setkávání s ostatními. Nebo se setkávání se s něčím v nějakých situacích. Jenom vlastně to nechat odejít, protože ve skutečnosti jsme se sem přišli setkávat s tím, kým jsme, s tou nekonečnou, původní, čistou, láskyplnou, rovnou, kouzelnou a dokonalou, bezpečnou, podporující energií. A tu jsme, s tou jsme se sem přišli setkávat a tu jsme sem přišli používat, tu jsme sem přišli užívat a stát se uživateli sami sebe, svého světla. Uživatelé světla Boží lásky. A to ostatní, ty ostatní nápady, tím stačí říct ne, nebo tomu, kdo jsme, tomu světlu Boží lásky, to jenom jako předložit. Hele, dívej. Světlo Boží lásky, nebe, kterým jsem, podívej. Tohle ty nejseš. Ještě když jsem se dneska dívala na to Interstate 60, na tu dálnici 60, tak tam přišel moment, kdy Morlow, to se mi vyšlo až pak, tam je na té dálnici je odbočka na město Morlow a tam a vlastně Mor a Low je Morlow je jako víc práva a tam jsou všichni prostě právníci. Mě to přišlo, připomnělo mi to trochu Malýho prince. Tam byli všichni právníci a všechny kauzy tam byly vymyšlené a toho hlavního hrdinu tam jako hnedka zabásli. Dobře to dopadlo. Proč o tom mluvím teďka? Jo, a vlastně ne v Morlow, ne v Morlow, tam bylo jiný město. Město, kde jsou lidé legálně, kde je legální droga, jež má tak hrozný abstinenční příznaky, že ty lidé jsou vlastně odkázáni na doživotí prostě být uživatelé té drogy. A to město je potom používá jako levnou pracovní sílu a ten mladý vlastně za to měl dostat odměnu, že tam zásně zavez maminku, která hledala svého syna.
A on ty peníze odmítnul. Zase jenom nějakých pár babek, který dostal od té maminky, že jí tam zavez, i když nedostal celou slíbenou částku, ale 300 dolarů si prostě nevzal. A já v tu chvíli jsem si uvědomila, že já bych to asi udělala, protože jsem jednou v životě byla v téhle situaci, bylo mi už kolem 30 a rozešel se se mnou partner a předtím, když se se mnou rozešel, tak on vlastně našel, jeho babička umřela a on našel pod slamníkem nebo pod prostě madrací, kde ona ležela, asi 50 tisíc. A on mi z toho dal prostě 10 tisíc, on se se mnou rozešel a dal mi peníze. A já jsem si ty peníze vzala. A vlastně jsem si je vzala jenom proto, že tam doteďka byla ta myšlenka, že mám málo peněz a nedokážu se o sebe postarat. Dneska mi to vlastně u toho filmu vyvstalo. Aha. Tam je pořád tahle stará myšlenka. Máš málo peněz a neumíš se o sebe postarat. Takže to propouštíme. Já se jdu na to vlastně jako ta láskyplná máma, láskyplný táta a láskyplné nekonečné původní čisté rovné nebe od stvořitele podívat. A jediný, co mi jde vlastně, je já se miluji. Vlastně to, k čemu mě přivedlo setkání se Samuelem, že já se opravdu miluji. Včera, když jsme seděli s Filipem a bavili jsme se ještě aspoň, já mám takový pocit do 10, on pak teprve jel, tak já jsem znovu ucítila vlastně to svoje břicho a věděla jsem přesně, kdy to zastalo. To s tím břichem. Možná před 30 lety, kdy ta máma a ta komunikace s tou mámou byla pro mě tak jako nesnesitelná. Bylo to už moc a já jsem prostě já jsem chtěla jako nebejt. Já jsem tomu chtěla utíct a já jsem udělala takovej mentální posun do tmy, do nicoty. Do vlastně jako v takové vnitřní smrti, do takového jako se vnitřní černý díry. A já jsem to včera ucítila, že tohle to byla ta chvíle a já jsem říkala, já jsem tohle to udělala, já jsem udělala tohle to rozhodnutí, že prostě v tomhle nechci žít, že odcházím. A že jsem to nemusela udělat. A ten Filip mě jako opravil, on říkal, hele, ty prostě si fakt neměla jinou možnost. Prostě to tak bylo. Prostě z tomu byla jako dohnaná. A já opravdu vlastně si teďka říkám o pomoc s tím. A já to odevzdávám a říkám si o pomoc. Protože jedině vlastně ta nejvyšší moc, to světlo Boží lásky, mi s tím může pomoct a já mu to odevzdávám. Protože se mi to stalo, že jsem se domnívala, že jsem vlastně bezmocná v tu danou chvíli, kdy jsem to udělala, tenhle ten mentální obrat. Kdy jsem se přestala chtít na sebe koukat, na to, kdo jsem. Bože, já to odevzdávám tobě. Prosím tě, postarej se o mě. A muselo tam být asi jako víc rozhodnutí, protože vnímám před sebou vlastně jako víc energií, který se nabízejí, který jsem používala. A pořád je to vlastně z toho repertoáru různý aspekty toho oběť situace. A já vlastně nechci být obětí situace. Já chci se sebou v každé chvíli setkávat se a s mým stvořitelem. A když se jdu dívat na to,
jako láskyplná máma a táta a láskyplné nekonečné původní čisté nebe. Co to je neustále v teď se sebou a se stvořitelem setkávat se. Tak to je závan čerstvého vzduchu. Něco, co se v tom filmu Dálnice 60, která je teda v odkazu na komunitě tady na YouTube kanálu, co se tam několikrát zmiňuje. Užijte si ten film, jestli se na něj budete dívat. Je to závan čerstvého vzduchu. Já se sebou, se stvořitelem setkávám se. A já sebe a stvořitele. Já miluji sebe a stvořitele. Nade vše. A to úplně cítím, ten čerstvý vzduch je dneska je zase tak krásně, teplo, úžasně. Je to úžasný. A vlastně teďka jenom očekávám ten telefonát od Sama. A jenom vlastně očekávám, že i v tom telefonátu se sebou a se stvořitelem v lásce setkám se. Protože ono ve skutečnosti opravdu nic jiného není. Tak držte mi palce a mějte se krásně a já držím palce vám. A děkuju za vaši podporu. Opravdu moc. Teďka mi volala Jaruška a vyprávěla o tom, jak se jí prostě to mění. Jak je prostě v té jemnosti. Jak už jako rozsvící ostatní lidi. A jak jsme se teďka spolu setkali a to bylo taky tak nádherný. A já jsem jim říkala jenom, jak teďka je to o té negativitě. O těch negativ, o tom očekávání jako těch negativních konců, že to je zase jenom konstrukt, který je k odložení a že je to teďka vlastně moje téma, že zítra na to budu mít hojení a že mi to přišlo od Leničky, že se mi to teďka děje vlastně, že to propouštím ve vztahu k Samuelovi a k mý mámě. A že když jsem jenom tady a teď, když jsem jenom teď, jako ta láskyplná máma, táta a láskyplný nebe, nekonečný, původní, čistý, rovný. Když jsem opravdu jenom se sebou, jak mi to bytí řeklo, ty už buď jenom se sebou. Ty už buď se jenom se sebou, ty buď ráda, že seš. Tak tam nic není. A říkala mi Jaruška, že se jí otevřela, se vlastně začala se sebou setkávat, nebo propojila se sebou jako na úrovni první čakry. Pro mě je to prostě jenom informace, že si zadám, že jsem se sebou propojená, že jsem se sebou na všech úrovních a ve všech oblastech životních. Ať se mi to ukazuje. Takže já mám zadáno, že už se sebou jsem v pozadí a se sebou setkávám se i v popředí. Já už jsem ráda, že jsem v pozadí i v popředí. To je tak krásné.
Já jsem ráda, že jsem v pozadí i v popředí. Měla jsem dneska odpoledne hovor s Jarkou a takový nádherný setkávání v bytí, kdy mi vyprávěla o svém výletě do Mikulova a jak se setkala s transformací. A já jsem vlastně moc ráda, že já jsem jí ten den předtím, než odjela, provázela k tomu, aby vlastně to zvládla, aby tam zvládla odjet. A jsem tak ráda, že jsem mohla být součástí, že jsem vlastně mohla být u té její proměny. U toho, že se zase víc začala setkávat se sebou. Tak jsme si poděkovali a šli jsme a já jsem šla na procházku a zavolal Samuel, že jeho sousedé byli v Praze a že je tu draho. Tak jsem řekla, jo, je tu draho. A pak jsme si povídali a pak on už musel jít spát. A já jsem se ptala, jestli je něco, co by mi chtěl říct. Proč zavolal a on mi řekl, že si myslí, že jsem překrásná. Tak jsem mu řekla, že si to taky myslím o něm. A pak jsem šla a začala jsem cítit, jak mě to hojí. Hodně jsem začala cítit, jak mi to pomáhá být tím bytím, jak mě to úplně parkuje a jak mi to rozpouští ten strach, že nejsem tím, kým jsem. A já jsem cítila, jak je to pravda, co řekl. Tak jsem to i vyjádřila. Že ho cítím. A připomnělo mi to, že jsem takhle komunikovala vlastně s partnerem, se kterým jsem byla nejdýl. 7 let jsme se scházeli a rozcházeli, než jsme se definitivně rozešli a on si našel svoji současnou manželku. A tam já jsem mu to vlastně psala. Ale vlastně nikdy se to jako nesešlo. A jenom teďka vnímám, že se to jako se samým potkává. A než jsme přišli sem, když jsme šli na louku, když jsme se vraceli z procházky a přišli jsme sem na louku, která je tady za zahradou, tak jsem najednou ucítila fakt jako takový vlčí hlad, který jsem vždycky měla, když jsem na něho myslela. A vlastně vždycky jsem se strašně jako futrovala. A úplně jsem cítila, jako, že bych si dala maso, že bych si dala, že si půjdu prostě k Ivetě koupit tady do sámošky, že tam měla včera 2 vídeňský párky se sýrem, a který mi chutnají, takže si je dám. A pak jsem cítila ten vlčí hlad, jak mi žene. A pak jsem se najednou zarazila a říkala jsem si, hele, není to jenom trik ega, protože vlastně mi přišla taková scéna, kterou mi vždycky říkala moje kamarádka, se kterou jsme chodili k mý čarodějce. Holčině, která pracuje individuálně v principu, v takovém principu podobném jako Jirka. Aspoň mi to tak přijde. A tenkrát mi ta kamarádka říkala, no moje máma vždycky chodí na takový setkání Rosenkruciánu nebo něco takového. A chodí tam na ty jejich přednášky, ona tam načerpá tu energii, to světlo. A pak, aby nebyla moc v tom světle, tak jde a koupí si třeba klobásu a sní klobásu. A najednou mě přišlo, co když je to vlastně ten trik toho mého ega, že vlastně jako nesnese to světlo, které mezi námi plyne se samem.
Žádný, že se jdu nafutrovat a jdu do depky prostě si tady lehnout zase na, jako k filmu a jdu spát. A nechci vidět, kdo jsem. A úplně ta myšlenka odešla. Jarka se mě ptala, jak to jako pokračuje mezi mnou a Samuelem. Jsem říkala, no, máme mi teďka zavolat a jinak to je o tom, že prostě jsem v tom bytí a poslouchám, co je další krok na cestě a víc tam jako není. No, tak to nevadí, že o tom nechceš mluvit. Já jsem říkala, no jako ono vlastně jako fakt nic jiného není. Já prostě jenom jsem. A jenom vnímám, co je další krok na cestě. Učím se prostě být se sebou jako s tou láskyplnou mámou, láskyplným tátou, jako s tím nekonečným, všemocným, láskyplným nebem, kterým jsem. A to je vše. A dneska se mi stal takový, přišel mi takový hezký obraz. Jelo kolem nás, projíždělo kolem nás zezadu auto na procházce a já jsem brala, vlastně jsem držela frýdelku za vozejk, aby byla na straně. A ona furt má tendenci se jako k těm vozům hodně jako přibližovat, prostě že jako nemá vůbec pud sebe záchovy, to někdy tak jako vypadá. A já jsem jí vlastně jenom tak jako na půl pusy, na půl jako dobu, na půl pusy říkala, už není potřeba, aby se vrhala pod kola. Bobí, neštěkej tady, já nahrávám. Neštěkej, no. A přišlo mi to takovej hezký obraz. Ani já už nemám zapotřebí, abych se vrhala pod kola. Tak si jdu udělat kafíčko a jdu tady řezat dřevo. Mějte se krásně. Já prostě jenom teďka intenzivně cítím, že ode mě odchází strach z toho, že něco nebude. Opravdu strach z nedostatku. Dneska jsem šla kolem úplně nádherného stavení tady, co mají sousedi. Tak překrásný stavení, tak krásně jako i vyřezávaný. Prvky dřevěný, je to takový jako dřevostavba, ale obrovská bytelná, možná dřevostavba ne, ale mají tam hodně dřevěných prvků. Teďka si úplně nejsem jistá, ať nekecám a všechno se mi tam líbí. A pán parkoval před tím stavením Maserati a já jsem si říkala, jo, když mám neomezený zdroj milionů, tak můžu mít i Maserati. Proč bych nemohla mít Maserati? A vlastně jsem jenom pozdravila toho pána mladýho a řekla jsem mu, že mají krásné stavení, tak poděkoval a
A teďka jsem jenom pomyslela na Helenku, že jsem řekla, že se ozvala a že se ozval vlastně i Filip, když jsem propustila nějaký zase myšlenky a že bych se divila, kdyby se neozval Samuel. A já jenom prostě teďka cítím po dnešku, že se ode mě odchází strach z nedostatku. A ještě jsem se ladila vlastně na to hojení, který bude zítra. A jenom jsem si připomněla vlastně ještě jeden okamžik, kdy Sára kulhala včera a já jsem jí tam lezla a zeptala jsem se vlastně sebe jako mámy laskavý a láskyplný, táty jako laskavýho, láskyplnýho a toho bytí původního, rovného, čistého, kouzelného, dokonalého, nekonečného, všemocného, bezpečného a podporujícího. A oni mi řekli prostě, nepátrej, vůbec tam nelez. Buď se sebou, ty už buď se sebou. Ty už buď ráda, že seš. A vlastně já jsem si uvědomila, že ještě ta kamarádka vlastně pořád chodí pátrat ke chlapečkovi, co je tam blbě. A i sama jsem si pro sebe otiskla, aha, pokud já ještě musím chodit pátrat, tak se budu chodit pátrat k těm druhým, co je tam dobře. Co je tam správně. Pokud půjdu za pozorností k ostatním, tak jenom pro tu, co je tam správně. Schválně, jak dlouho to ta mysl vydrží, chodit k ostatním, si navnímávat, co je tam správně. No je to zajímavé, že ta nefunkční mysl, ta duální, to nefunkční, má tendenci furt hledat někde nějaké chyby. Nudí se a tak hledá, co je špatně. A pojďme to udělat jinak. Když už musíme k někomu chodit a vlastně odcházíme od sebe, nejsme se sebou, tak jenom proto, aby jsme si šli navnímat, co je tam dobře. A to vlastně zároveň nás to vede k tomu, co je dobře u nás. Všechno je zrcadlem.